Na páté základní škole v Chebu probíhá během letních prázdnin hned několik stavebních projektů. Kompletní rekonstrukcí projde například letité venkovní sportovní hřiště s oválem. Za námi je vidět oprava školního hřiště, které tady je jako původní se škvárovým povrchem, které už v dnešních parametrech vůbec neodpovídá těm potřebám pro ty školy, takže bude se tady měnit celkově povrch za nový poliuretanový, takový ten tartan, na kterých se dneska sportuje, jinak dispozičně to hřiště zůstane stejné. Bude tady pořád to atletické doskočiště, bude tady ovál plus na dráha na sprinty a více víceúčelové hřiště na míčové sporty. Rekonstrukce školního hřiště byla vysoutěžená za 8 milionů 200 000 bez daně, přičemž původ předpokladná hodnota byla 9 milionů 300. 000. Plzeňská firma, která už v Chebu rekonstruovala hřiště pro druhou základní školu nebo zdejší menší hřiště, má na realizaci sedm měsíců. Další viditelnou změnou je nově budovaný výtah do všech pater budovy, jako součást šestiletého projektu z integrovaného regionálního operačního programu za téměř 64, z čehož dotace tvoří 45 milionů korun. Dále pak se řeší další bezbariérovost ohledně přístavby dílen, celkově rekonstrukce dílen a další vybavení učeben fyziky chemie, vybavení nábytkem, konektivita v rámci budovy školy a další navazující projekty v rámci celkové rekonstrukce. Chebské školy, které v nedávné době prošly auditem stavu, potřebují řadu zásadních oprav, především s ohledem na stav vnitřních rozvodů a střech. V minulosti byly opravovány pláště a zateplení, a my jsme se v současné době na základě provedeného průzkumu zaměřili na různé havarijní stavy, kde jsou zanedbané vnitřní rozvody elektriky, inženýrských sítí v rámci škol a tyhle závady a tyhle havarijní stavy v rámci všech škol ve městě řešíme. Velkou investicí je také letošní modernizace vestibulu na šesté základní škole. Ulici obětí nacizmu za 8 milionů, nebo rekonstrukce části sociálních zařízení na čtvrté základní škole v hradební ulici za 2,2 milionů. Do oprav školských zařízení půjde jen v letošním roce téměř 50 milionů korun.